tuto výstavu. Přemýšlel jsem, co bych o tom tak řekl, především, co bych řekl o tom, kdo tady vystavuje. A zjistil jsem, že v podstatě s určitostí můžu říct jenom to, že ho z vás znám nejdýl. Protože to můj bráška Tomáš Erlo, který tady vystavuje obrazy. A no, těžké o tom něco povídat, protože on sám vám řekne, když se ho zeptáte na cokoliv k těm obrazům, že se na to nemáte ptát, vlastně tak to říká i mě. A proto vám maximálně můžu říct tak možná něco k té pozvánce, kterou jste dostali, a k tomu plakátu, který visí na dveřích. Název výstavy je 22, 23, 24, 25. Pod tím si samozřejmě můžete představit každý úplně, co chcete. Protože když například Kuba někde je tam, když psal ty čísla přesně tak, jak je tam vidíte na těch dveřích, když je psal na účtenku, tak tím myslel třeba pivo, limonáda, čipsy. Skupina Zelený, od které bráška převzal 22, 23, 24, 25. Tím také určitě myslel něco úplně jiného. A bráška tím myslí taky určitě úplně něco jiného. Takže si tím představíte každý, co chcete. Užijte si to, jak je vám komu libo, a já předám slovo tady Petru Nuskovi. Ježišmarja. Jo, děkuju za slovo. To bude ceně, jo? Ano, já budu mluvit nahlas. Mě to asi před měsícem řekl, jestli bych mu něco nezahrál na vernisáži. Což mě šokovalo, protože nikdy nic takového nikdo neřekl. A asi mě teda všichni, buď mě znáte, nebo mě neznáte, ale většina z vás, co mě znáte, tak mě zná určitě spíš, že hraju třeba ve 3 ráno, co jste hasiči, co jste dělali. A já jsem si řekl, že když se blíží ten konec světa, že bych mohl zkusit třeba taky něco jiného. Tak bych vám zahrál, ještě nevím, jestli vám zahraju 1, 2 nebo 3 písničky, to se asi uvidí prostě. A jenom bych asi na úvod řekl, že určitě neznáte. A pak bych taky řekl, že mám k ním takové 2 zkazky. Jedna je dobrá, jedna je špatná. Kterou chcete slyšet dřív? Špatnou. Dobrou. Jo, tak já řeknu stejně, to není to špatnou. Jsme tady zkazují úplně retorickou figuru. Ta špatná zpráva je taková, že žádná z těch písniček není veselá. Ale ta dobrá zpráva je, že žádná není smutná. Tak jo. Ta první písnička se jmenuje Pohádka o nás dvou. Nahá a maličká ve květu kosatce spí. Neptej se, v jaké pohádce, jen ona to ví. Občas se probudí a ten si zpívá, pak očka jí září a růžový tvář. Ten naivní klučík, co se na ní dívá, nestačí žasnout, jak se jí podobáš. Dívá se potají, dívá, když červánky jdou. Druhý hlas zpívá si s dívenkou květinou. A když vlají soumrak, zahalí kraj a dívka si košilkou přikryje klín. Jezdíčky, sviďte mi,
si cvrčku hraj, zítřejšku sneš za okýnkem mým. Dívenka s údivem zhlíží teď z okýnka ven. A panely, auta a chodníky naši diví den. Je zvláštní, že nespíváš, jak ztratila by sílu. Počkej, nezáří a nerůžový líce. Má teplo i světlo dusích draslých sírů. Co by má dívenka chtěla ještě více. Dívenka studněmi bledne a ztrácí svůj den. Snívá teď v noci i ve dne sedmotřech bílých zden. Proč snujíš mi, dívenko? Proč ztrácíš se teď? Přece se nebojíš ze chvílí sní. Proč vane, proč chřadne? Vybral jsem si líč, abych ji přesadil. Nejzabil. Do lučních hlas. Zase s tím potají zpívám si druhý hlas. Když tiše usínám po květních lístcích a vlhká líkají pusinku dál, tak jako v těch pohádkách bílá a nezůstanu sám.